Zdravím vás, přátelé. Přišla ke mně taková pohnutka vytvořit veřejný vzkaz, protože mnoho, vlastně moje poslední tvorby je uzavřena v jednotlivých 21-denních celcích, které postupně vlastně vždycky umisťuji na svůj e-shop, ale když jsem pracovala s energií roku 2024 a vlastně jsem si různě propočítávala ty čísla, když jsem to spojovala až ať už 20 a 24 nebo 2 a 24 nebo 2, 2, 4. Vlastně tam je to úplně jedno, jak se to poskládá. Je to vždycky číslo 8. A ta osmička, zejména právě v tomto saturnovském období, přináší obrovskou sílu v tom. Ona vlastně vyjadřuje velký pohyb. Ať už pohyb a vlastně i v tarotu, ta osmička je nejenom pohyb jako takový, až doslova shift, ono nám to tady vlastně i vyšlo, že přes to přeskládání si svýho vlastního vědomí a k potom nárůstu vědomí, které se za poslední, konkrétně za poslední 4 roky dělo a děje a samozřejmě jede a pořád na sebe nabaluje další a další uvědomění, tak vlastně je tady ten pohyb k nějakému až jako dovršení, ukončení nějaké fáze. Samozřejmě my víme, že každá fáze, každý konec je začátek něčeho nového. A ta osmička jako taková je energie síly a moci. A podle toho, jakou v sobě chováme úroveň vědomí si své vlastní síly a své vlastní moci, tedy já můžu. A samozřejmě to podstatné, co tady vnímám, je dávat na první místo, co já můžu, a opravdu už úplně upozadnit ve své mysli, ale hlavně ve své mluvě ten opozit. To znamená to, co dřív bylo vysvětlování, proč, jak, obhajování. Jo, to je ten opozit. To je ta energie opozitní. Tak to už úplně vlastně odevzdávat, minimálně aspoň v té mysli, prostě už to nechat jenom odeznít, ale soustředit a koncentrovat svoji pozornost na to, co já můžu, co já si ve svém životě přeju, chci, podle toho mluvit, podle toho sdílet, kam vede moje pozornost, na jaké kvality svého života. A to není jenom, když mluvím o sobě, ale o tom, je to zejména o tom, když mluvím o svém životě a o lidech a situacích v mém životě. Ať už jsou jakýkoliv, všímat si toho, co je na nich to kvalitní a s jakou kvalitou já se v tom prostoru stotožňuju a chci stotožňovat.
Takže když se bavíme o něčem, co má třeba kolem sebe málo čeho inspirativního, tak se furt držet minimálně aspoň té neutrality a úplně upozadňovat, rozpouštět cokoliv ostatního. A taky, pokud tam není v tu chvíli a je to třeba hodně blízký člen rodiny nebo tvého okolí, našeho okolí, a když tam není v tu chvíli cokoliv, byť neutrálního, tak vytáhnout z minulosti cokoliv, za cokoliv si ho vážíme, nebo co bylo dobře. I když teď to třeba je slabší. Jo? A tohle je vlastně taková jakási rada od roku 2024 od té osmičky, protože ta osmička je pohyb. Je to pohyb od k. Podle tvé úrovně vědomí. A podle toho se děje i ta ochrana, kterou ve svém tvoření nutně každý potřebujeme. A ona se vlastně drží stejně tak, jako my v mysli a ve svých rozhovorech držíme tuto vědomou schopnost komunikovat, tvořit, tak ona se vlastně následně vytvoří z toho, o čem mluvíme, o kom mluvíme, jak se k tomu vztahujeme, skrze to, co jsme vytvořili. Tam se vytváří ta ochrana. Takže ten náš kruh, který my si tvoříme v naší mysli, v našich rozhovorech, v našich denních každodennostech, tak to je to, co takovou si ochranu vytvoříme, protože tak, jak my smýšlíme o druhých, druzí smýšlí o nás a vlastně to se rozšiřuje, tak kolik my dáváme, tolik dostáváme a tak dále, i když ne vždycky ze stejného zdroje. Jo, to je moc důležité tady rozumět tomuhle z tomu zákonu, že to je ten zákon toho, ty kompenzace je obrovsky důležitý mít pochopený, protože ne vždycky my to, co dáváme tam, kam dáváme, ze stejného zdroje nám přichází. A to řeší právě ta zaujatost sama sebou, zaujatost tou svojí láskou sama k sobě. Vše, co děláme, mě baví a právě protože v tom už mám tu lásku, tak potom nečíhám, odkud mi to přijde a jestli když jsem dala tamhle, tak mi to tam odsud musí taky přijít a když mi to tam odsud nepřišlo, tak se najednou cítím zhrzela. No ale ten jed v té mysli potom samozřejmě bohužel kontaminuju i do dalších svých tvoření, takže my se musíme pořád, je to jistá forma docela dost intenzivní práce na svém vědomí, aby jsme, to je o čem je ty předchozí 4 roky, je to veliká práce na vystavění svého vědomí proto, abychom teď mohli udělat ten, až tady vychází až jako kvantový skok, jo, protože to přeskládaný uvědomění si své nejenom hodnoty, ale té gravitace. K čemu tíhneme? Co mě baví? Co jsem si uvědomila o všem ve svém světě? Jak to chodí? O všech zákonech? Tak to uvědomění si té gravitace, uvědomění si sama sebe, to přeskládání své mysli, svého fungování se vlastně teď
bude v tom roce 2024 a vlastně jakoby ono má tu možnost, tu schopnost rychle přinést na povrch vše, co jsem doposud udělala a zatím to jako jakž takž bylo vidět, nebylo vidět, ale teď to začne být vidět. A teď to, co opravdu jsem se naučila se, co jsem vytvořila v sobě, dělá právě ten pohyb směrem k tomu, kdo jsem. A kdo jsem rovná se, co v sobě chovám, mám za přesvědčení. A jaké já mám vztahy se spirituálním a materiálním světem, což je neoddělitelné, tak to je něco, co se taky začne vlastně ještě více zobrazovat, materializovat. Ne vždycky jenom v penězích, ale vlastně jaké vztahy jsem si vytvořil, jaké mají kvality, jaké kvality sám sebe ctím a vnímám, jak se vlastně oni, ty moje kvality, materializují skrze moje vztahy, skrze hmotu, skrze tělo a tak dále. A to přináší v tomto roce obrovský zážeh až jako novou vášeň, protože to zakončení té fáze na nějaký úrovni přináší nový splanutí, které bude a které už to prostě jako je v té vibraci visí materializace některých našich přání, na který jsme podle vědomí, podle úrovni našeho vědomí připraveni. Takže tohle nám tady, a to se vlastně bude dít skrze celý rok 2024, protože on vlastně je osmičku, je až jde do té postupně, do té devítky a my tady skutečně máme tu sílu, která opravdu tady padla, ta devítka na úrovni síly a moci i přímo v těch kartách. To je amazing. To je fantastický. Jo, tam opravdu přímo tyhle dvě energie padly, že se budou načítat celý ten rok. Je to ta síla a moc, která je poplatná našemu vědomí. A pořád to od nás potřebuje obrovskou disciplínu mysli. Čemu dáváme sílu a čemu dáváme moc. A ten klíč je neustále v té své přítomnosti na úrovni síly střežit ten plamen vášně. Sledovat, být vedená tím plamenem té vášně. Jakoby střežit ten plamen té vášně je klíč pro to udržet si tu sílu. Nepřepísknout to, aby nás nespálil a nenechat ho vyhasnout, protože rozjet to znova je zase velká práce. A na úrovni moci je vlastně ten klíč, ta rada toho roku 2024 zůstávat věrná tomu,
o čem je vlastně příhoda o Chinese Farmer. Jo, to znamená, ta příhoda je o tom, že ten farmář měl koně a kůň krásného, divokého. Všichni mu ho v úvozovkách záviděli, protože prostě byl tak krásný, že byl divuhodný. A jednoho dne mu ten kůň utekl a k farmáři přišel soused a říká, to je smůla, veď farmáři, to je smůla. Ten kůň, to je opravdu, to je velká ztráta. A on říká, smůla, štěstí, neštěstí, nevím, ale tak to je. Za 3 dny přijde ten kůň z lesa a vede vedle sebe 2 ještě krásnější kobily a přijde k němu ten soused a říká, no teda farmáře, tak tohle by mě nenapadlo, takovýhle štěstí tě potkalo. A farmář říká, štěstí, neštěstí, nevím, ale tak to je. Za 5 dní se farmářův syn rozhodne projet se na jedné z těch kobyl a za chvíli přiběhne soused a farmáři, farmáři, tvůj syn si zlomil záda při jízdě na tom koni. To je neštěstí. A farmář říká, štěstí, neštěstí, nevím, ale tak to je. Synka položili na postel, začali ho léčit. Za měsíc přišli vojáci, že nabírají mladého chy na válku, do války. Ale protože syn byl prakticky bojeneschopný, tak ho nemohli vzít. A opět se tam objevil náš dobrý soused a říká, mimochodem soused v naší mysli, to jsou vlastně vždycky ty energie, které nás budou nějakým způsobem, to je ta energie v naší mysli, která nás vždycky bude chtít strhnout z toho našeho přilnutí k tomu, co nám podle božích zákonů funguje. To znamená strhnout nás z té harmonie. A ten farmář tady vlastně vykonává neustálý ten střed. Nevím, štěstí, neštěstí, nevím, ale tak to je držet se. A to je vlastně ta energie té moci, držet se té přítomnosti a nenechat se vytáhnout příliš nahoru ani příliš dolů. Takže takhle to máme. Je to podle toho pak se tady obrazí další energie, veliké, silné, mocné energie. Podle toho, jak si kdo popracuje s tím, a teď to je důležitý, ne co je pro něj komfortní, protože to komfortní je vlastně to nebezpečné. My potřebujeme být schopni na jedné ruce balancovat ten komfort a na druhé ruce vědět, že se pořád potřebujeme přidržovat a doslova si vytvářet jakýsi jemný diskomfort. Protože tam se potřebuje ta duše pořád natahovat a když se nezačne natahovat směrem k dalšímu poznání, začne klesat. Takže takové to poslání nám posílá rok 2024. Tak
přeju hodně dobra a hodně štěstí, zdraví, harmonie. Ještě se vrátím k tomu štěstí. To štěstí je pro každého natolik intimní záležitost. To štěstí, které popisuju a které mám v mysli, je ten pocit jakési spokojenosti. To znamená spokojenosti. Cítím se v pokoji, v klidu, spočinutá ve svém středu. Jo, protože to jediné je to, jak vnímám, že to je to štěstí, které je to, to není ta loterie, ale je to to spočinutí ve svém středu, prožívání svého nejvyššího schopného stavu spokojenosti. Tak to přeju. Tak jo, krásný nový rok.